Teďka mám chuť na kolínka, takže tam hodíme kolínka, už zahřívám vodu a restuju mletý krutý maso, takže parádička, dobře se mi to tráví, ideálně před tréninkem. Koření dávám grilovací, nějak to nepřeháním a ještě opepřím. Dneska si k tomu dáme lišky a zelený fazolky. Ideálka, hezky zasytí a furt se mi to docela dobře tráví, jakož ji nedávám moc. Tak, máme tady oběd, jedná se teda o 100 gramů kolínek, trošku fazolek, trošku těch lišek a plus minus 250 gramů krutého masa a já to teďka dodělám ostrým kečupem. Prostě mi to chutná. Tak jo, dobrou chuť. Tak jo, máme 1:45 a my valíme na trénink. Tak jo, dorazili jsme do gymu a jdeme na trénink zad. Jdeme se trochu zahřát kontrolovanými kloubními rotacema. A jako další si dáme preaktivaci pullovery pomocí odporové gumy, kde se snažím na pořádnou kontrakci ve spodní fázi. Dobrý taky je ho zkusit jezdit do kříže přes hrudní koš. Je tam trošku jiný protažení a může to být fajn na začátku tréninku. Tak jo, my jdeme na první cvik, to budou zhyby, 2 warm-up série a 1 pracovní. Hezky se snažíme až dolů do plného protažení, tak to nejlíp šlape. Tak jdeme na to. Tak, důležitá věc na hlavní pracovní série, trhačky na záda. Musí prostě být, bez toho to nejde. Takže dáme trhačky a jdeme na hlavní sérii. No nebudem si ji zalámat, čekal jsem to lepší. Doufal jsem takových 8 opakování, nebo měl jsem dát minimálně 7, ale hold jsou i takový dny, kdy to je horší, nedá se nic dělat. Důležitý je dlouhodobý progres, takže snad to bude příště lepší. Tak jo, jdeme na poslední warm-up sérii a potom jdeme na pracovní sérii. Nechci si to zbytečně kazit, takže trhačky dávám i teďka. Dáme plus minus 5-6 opakování kontrolovaných s plným protažením. Ty vole, ta energie je fakt nějaká špatná. I tohle to bylo docela solidně těžký. Začínám přemýšlet, jestli tohle pracovní sérii vůbec pojedu. Tak jo, jelikož stroj je vymaxovaný, bereme 10, hodíme to tam a jde se na pracovní sérii. Tak jo, kotoučka máme, bereme trhačky a jdeme na to. Doufám, že ten výkon bude lepší. První 2 cviky za náma, shyby a stahování horní kladky. Teďka půjdeme na přítahy, hezky v sedě kladky, tentokrát ale víc do kříže. To znamená, že zase tam je trošku větší protažení toho křídla, jelikož ten trénink je celkově víc situovaný na ty křídla, takže nebudeme otálet, jdeme na to.
A na další cvik hezky využijeme opět naší kouzelné věže, to znamená, že ty ramena se hodí hezky dolů, hodí se tam jednoruční adaptér. Rovnou na pracovní sérii, jelikož jsem se prvníma 2 cvikama, myslím si, že dostatečně míře zahřál, takže mám tam hlavní váhu, což je nějakých 54 kg. Hezky si opět hodím trhačku, krásně se zapřu o lavičku, spadnu sem a bez vytáčení hrudníku v plném rozsahu, včetně pohybu lopatek, jedeme plný opakování. Tak, přehodili jsme adaptér a dáme druhou ruku. A tady u tohohle cviku dáme 2 pracovní série, jelikož je takovej lehčí, víc na ty kontrakce a hele, mě to prostě sedí, tak dám druhou sérii. To byl třetí cvik, parádní protažení, fakt super. Akorát je zvláštní, že jsem to dal až moc lehce. Měl jsem končit u těch 8-9 opakování, s tím, že už to mělo být jako solidně těžký. A já jsem jich dal 12, obě 2 série, nebo tu druhou jsem dal 10, ale tu první sérii jsem jako dal prostě 12, druhou 10, takže prostě nad limit. Což je zvláštní, ale ono to asi dává smysl, že je to přece jenom lehčí cvik než horní kladka a ziby, takže uvidíme, jaký bude další trénink. No nic, jdeme na poslední cvik na záda a to bude pullover na kladce oběma rukama zaráz. Nachystal jsem si tam gumu, dávám místo lan, to z toho důvodu, že mě vždycky potom začínají tlačit malíčky. Tady jenom stečím ruce a celou dobu se můžu hezky soustředit na to protažení a kontrakci. Takže nebudeme otálet a jdeme na to. Teď jsem si vlastně uvědomil, že to není poslední cvik na záda, ale poslední cvik určený přímo na křídla. Potom ještě pojedeme vršek zad. Krásně procítěný, výborně. Byl poslední cvik na křídla a my jdeme na vršek zad a zadní ramena. Jdeme na první cvik, co se týče vršku zad a zadních ramen. To budou rotátory. My si takhle stoupneme a pojedeme face pulse zase s gumou. Mám lepší rozsah pohybu, je to víc stabilní pro mě. Cítím se o to dobře, takže jdeme na to. Hezký, pomalý a kontrolovaný opakování. Tak, tohle jezdím s velkou rezervou, protože mě docela u toho bolí klíční kost. Je to přesně ten pohyb, který mi tu klíční kost jako vylamuje, takže to docela bolí, ale pomáhá. Dal jsem si 2 série, mám to odjetý, hezky pomalu kontrolovaně, já skrz tu ruku fakt jako musím dávat bacha, ale zrovna tenhle cvik patří k těm, který mě pomohl od té dlouhodobé bolesti, co se týče té klíční kosti. Jo, ono mi to ty ramena hezky stabilizovalo. 2 série, to oželím. Tuple, když to jezdím, tak opatrně, jak to jezdím. Jdeme na zadní ramena v předklonu a potom vršek zad. Dáme rychlej warm-up, dáme jenom takový ty 5, u toho se tak nějak srovnám, já jsem u toho vždycky první sérii kejvu, lítají mi lopatky, všechno, takže ten warm-up je spíš takovej na to uvědomění v hlavě, hej, teďka ty lopatky nech bejt a fakt se snaž jezdit ty zadní ramena čistě. Teď už to bylo trošku lepší, jsem cítil, že mi to trošku poskočilo ty záda, nebo mě trochu zatáhla ta klíční kost, ale myslím si, že to nevypadalo zas tak špatně, takže paráda. Tak jo, jde se na poslední cvik a to budou opět přítahy na kladce v sedě, tentokrát s vyšším posedem a takhle si dám nohy, zapřu se, ruku mám každou zvlášť a jedu nahoru
a od sebe. Mám tam trošku těžší váhu, protože mi to víc sedí, jakmile tak opakování jedu moc, zase mě tahá kyčí kost, takže trošku těžší váha, malinko, ten body language tam je, prostě se trošku kejvu, nevadí mi to, dobře to cítím, takže všechno v pohodě. Hlavně je to mít ten plný rozsah těch lopatek. Série číslo 2. Tak jo guys, tohle je konec videa. Spadl mi shaker. Tohle je konec videa. Doufám, že se vám video tak nějak líbilo. Dnešní trénink byl docela v pohodě, sice jsem byl unavený, nějak to dopadlo. Já moc děkuju, pokud to někdo dokoukal až sem. A my se třeba uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau.